památku zesnulého Václava Havla uctívají lidé po celé zemi, Liberecký kraj nevýjímaje. Na Frýdlantsku schořila nově zrekonstruovaná chalupa, možná ji někdo zapálil schválně. Fotbalisté Jablonce vyrazí na Jizerskou 50. Krásný podvečer. Po zlaté neděli vás vítám u zpráv televize R1 Genus. Nejen Českou republiku včera zasáhla zpráva o smrti ex-prezidenta Václava Havla. Většina z nás truchlí a uctívá jeho památku. Například v samotném Liberci od rána přicházeli lidé k radnici, kde zapalovali svíčky, pokládali květiny a se slzami v očích vzpomínali. Mají tě pohrádce, za příště vsadili, andělé z Brixenu, co vzývají násilí, pohádka pro děti, loutkové divadlo, tahají za nitky, nevídou na světlo. A podle litéry paragraf Šable, teď dumej o právu Havlíčku Havle. A podle litéry paragraf Šable, teď dumej o právu Havlíčku. To byl úžasný člověk. Kdyby byli všichni takoví, tak se dám, že je všem moc dobře. Potřebovali bychom více takových politiků, jako byl pan prezident Havel. Není asi většího člověka. O Václavu Havlovi, kterého uctívá celý svět, jsme dnes kromě v uvozovkách obyčejných lidí hovořili také s filozofem, etikem a pedagogem Janem Šulcem z Liberce. Pro ex-prezidenta pracoval v letech 1996 až 99. Bylo člověku s ním dobře. A to celý kanceláři. On tam opravdu šířil úžasnou energii. Já se nepamatuju, on se někdy tak rozlobil, když to bylo k věci, když jsme seděli k nějakému tématu, k nějaké větě. A naposled to, myslím, bylo, když se to týkalo ty Lucerny a Junka a tak dále. Jo? Jinak v hovoru s námi byl vždycky velmi laskavý. A nejhorší bylo, když mlčal. To jsme prostě něco nestihli nebo vyvedli. A když jsme mu to řekli, tak on mlčel, díval se do země. Každá sekunda byla těžká. No, takže byl to demokrat. Demokrat metodou i úsměvem. Protože on vždycky, když něco napsal nebo měl nějaký problém, tak nás rychle svolal. Byli jsme tak vždycky 4, 5. A chtěl znát názor rychle. A obvykle se vždycky vybral. A to se nedá zapomenout. Já jenom chci říct ještě na závěr, že na závěr té první otázky, že když umřela táta, tak jsem neuronil slzu, když umřela máma, tak už mi psychologové říkali, to, na to dojedeš, to přijde později, to nesmí sobě nechávat. Včera jsem se přistihl, že se mě oči zakalily. Laskavý člověk, otevřený, který uměl naslouchat. A to je do politiky velký vklad. Nově zrekonstruovaný hrázděný dům a údajně chlouba obce schořel o víkendu v krásném lese na Frýdlantsku. U požáru zasahovalo 7 jednotek hasičů. Nikdo nebyl naštěstí zraněn. Bylo kolem 5:00 ráno, když ze stodoly u tohoto domu vyšlehly plameny. Praskání ohně probudilo sousedy. Ráno mě probudilo takový divný zvuk praskání, tak jsem letěla do kuchyně a už jsem volala manžela, že jim hoří stodola. Začala hořit stodola, což je nepochopitelný, že? No, tak se to rozšířilo. Nikdo tam nebyl, měli přijet, ale naštěstí nepřijeli, takže pak jsme volali tomu majiteli. U rozsáhlého požáru zasahovali desítky hasičů několik hodin. Propádíme už do hasovací práce a rozebíráme konstrukce a vyhledáváme skryté ohniska. Podle místních obyvatel to byla chlouba krásného lesa. Taková srdeční záležitost nás všech, musím říct. Nám to je líto o to víc, protože kdysi dávno tato roubenka patřila našemu dědečkovi. Pak se to prodalo, ale tyhle ty lidičky fakt měly prostředky, vkus a zájem o to chalupku dá do původního stavu. Proč hrázděný dům schořel, to zatím hasiči stále ještě vyšetřují. Není vůbec vyloučeno, že ho někdo zapálil úmyslně. Romana Prošková, R1 Genus. Majetkové poměry v Jablonecké teplárně by se mohly změnit. Město má v podniku zhruba třetinový podíl. S druhým vlastníkem společnosti MVV Energie CZ nyní jedná o nezbytné revitalizaci teplárenské soustavy. Oba majitelé se zatím neshodli a tak se mluví o tom, že některý ze spoluvlastníků podíl toho druhého vykoupí. Cena tepla v Jablonci patří k nejvyšším zemi. Od nového roku přitom ještě poroste. Pro domácnosti na částku 799 korun za gigajoule.
Celý víkend hasiči v Libereckém kraji likvidovali následky páteční vichřice. Silný vítr lámal stromy. Mohutný padající strom dokonce zastavil železniční dopravu mezi Frýdlantem a Raspenavou. Nehoda si naštěstí nevyžádala žádné zranění. Pouze jeden z cestujících, který měl problémy s dýcháním, skončil v péči záchranářů. Vlaky v úseku nejezdily dlouhé hodiny. Na sjezdovky Jizerský hor o víkendu vyrazili tisíce lyžařů. Neodradil je ani silný vítr, který především v sobotu na horách dosahoval velkých rychlostí. Některá střediska návštěvníky přilákala i doprovodným programem k zahájení sezóny. V Harachově měli na sjezdovce zabíjačku, v Rokytnici nad Jizerou ohňostroj. Tento víkend zahajovali také na Severáku. Ve Vítkovicích, v Benecku nebo v Rejdicích se začalo lyžovat už před týdnem. V ulicích už se objevily stánky s kapry. My jsme se dnes zašli podívat, za kolik se dá ryba koupit, a zajímalo nás i to, kolik lidí si kupuje kapra živého. U stánků se zatím velké fronty nestojí. Prodejci očekávají největší nápor až ve čtvrtek a v pátek. Někdo ale rybu potřeboval už dnes. Dneska už ho musím udělat v mrkvi. On musí být tak 3 dny předem, aspoň, jo, uložilej v ledničce. Ceny za kilo kapra se stejně jako v loni pohybují okolo 70 korun. Nejlevnějšího jsme v centru Liberce našli za 69. Většinou chtějí teda nejvíc asi ty 2 kila a potom 2,5, to jsou nejvíc, co se prodávají, ale občas se najdou lidi, kteří chtějí třeba 4-kilový, 5-kilový, a těch máme nejvíc, nějak se urodilo. K ceně za rybu ale musíte připočítat další 10 koruny za zabití, vykuchání, případně na porcování. K radosti prodejců je takových zákazníků čím dál víc. Hodně lidí teda chce kompletky, jakože okrouhnout, aby si doma neměl už zbytečnou práci. Jo, to je dobrý pro vás, jo? No, to je dobrý pro nás brigádníky, no, to určitě. Živého kapra už dnes kupuje jen minimum lidí. To spíš rodiny s dětma, ty si vezmou do vany a pak jim to tam plave, a pak to buď pouštějí, anebo to otec po 2 frťanech doma zakuchne a je to na talíř. Libor Tampier, R1 Genus. Fotbalista Jablonce v čele s kanonýrem Davidem Lafatou vyrazí na legendární jizerskou 50. Vytrvalostní závod v běhu na lyžích dokonce trenér František Komňacký zařadil do tréninkového plánu. Spolu s reprezentantem Davidem Lafatou se 8. ledna ve druhé startovní vlně jizerské 50. představí Luboš Loučka, Petr Zábojník nebo Pavel Eliáš. K ním se přidají také ex-jablonečáci Petr Pižanovský a Jan Baranek. Hráče ale nečeká pohodový výlet. Přímo ve stopě je totiž bude kontrolovat asistent Josef Weber. Jablonečtí hráči nebudou prvními fotbalisty, kteří se legendárního závodu zúčastní. Před 2 lety se na běžkách do Jizerských hor rozjeli zástupci sousedního Liberce a pražských Bohemian. Ti ale zdolali pouze poloviční 25 kilometrů dlouhou trať. Účast libereckých fotbalistů není vyloučena ani v nadcházejícím 45. ročníku. Start zvažuje například Jan Nezmar. Může tak dojít k lyžařské odvětě fotbalového derby, které na trávníku skončilo remízou. Tak to byla poslední zpráva. Já vám přeji pokud možno klidný večer a těším se na vás opět zítra. Na viděnou.